Оно один раз на дерево вот туда забралось. Да? It's shy.
Yeah, he was just afraid of all the elbow going up. Qui est le cicard? Qui est là? Yeah.
Pigeons! You are everywhere now!
Thank you.
peacockers. No, peacockers. Bathing him. He's golden, but looking like king. Male peacocks have feathers, female peacocks don't have. And to attract the females more. Oni jenom když jsou ne jako že bojí, když ty pozorní, že oni dostávají strašičku, kam vždycky dočká malice. Bohatí, no, tak oni přece křičí, bohatí je pomovení z toho, přece jako alarm. Že oni strašně křičí, tak jako pronikavé. Podle mě, kdyby šel někdo k ním, když tak můžu stát. Zdolejte vám pěkat. Hezká, vezmě. No tak zpívá. Tam jsou pávy a plejky. Ano, vždycká mám na lidi. Kočka nechce jí, protože vidí ptáka. Takže vy jste šli určitě úplně jinou. Jde. Cats don't. What do you think? Ne, my jsme nešli. To taky na Joši na kouště. Это венчик спас на парке. Оно один раз на дерево вот туда забралось, да? Stop. Oh man. Oh man.